Ole ole, a jsem tu zás, váš ananás, toto je třetí část z Let's Play Amnézie. Před chvíli jsme tu slyšeli nějaký zvuky, nějaký holky, aby jsme ji nesledovali nebo něco takového. Ha! A ani se to nehne, tudy to nepůjde. Super, to je dobrý vědět. Tady fouká vítr, snad nás jedna. Ne. Tudy ne. Tady je co? Nic, tak jdeme sem. Co je tady? Něco, kam se něco ani nehne. Takže jdeme dál. Tady jdeme zase do archivu, co jsme přešli. Dobře, se za ní zabochám, věděl, že už ze starého kryčího z Barclays Square nikdy neuvidí další osobná duše v Londýně jak příhodné. Tři tečky. Načítám. Tři tečky. Hustý. Tady se možná bude něco dít. Jdeme sem. Co krp? Nic. Co se ten divný červ? Hele! A bude koment, a na to si počkáme chvíli. Co to tam podle. Pokud jsi nějaký objekt předmět posunout určitým směrem, držlo to má zároveň totálně nižší. Co mi říkáte včas? Zasunce celý. Tak si jdem něco zase poslechnout. Jsem zvědět, co se dovíme teďka. 16. května 1839. Neúnavné africké slunce jakoby se bavilo tím, že naší expedici strpčuje život. V úmorném vedru se až do soumraku prakticky vůbec nedá kopat. Široko daleko kolem nás se táhnou jen pusté lány nekonečné pouště. Způsob, jakým profesor Herbert objevil tohle místo, mi zůstává zahalen tajemstvím. Připadáme si jako trosečníci v pouštním moři. Když jsem se ptal profesora na tu hrobku, vyprávěl mi legendu o Tin Hinan, matce nás všech. Je to vskutku zajímavá historka, ale nemůžu se zbavit dojmu, že se za ní skrývá něco víc. V pokročilejší fázi poslední noci se nám podařilo odkrýt průchod pod dunami, který vedl do pískem pokryté kamenné stavby. Profesor si byl jistý, že se jedná o hrobku, po které jsme pátrali, a tak ostatním nařídil, aby odkryli cestu. Musíme pracovat až do pozdních hodin chladné noci. Zítra do té prastaré stavby povedu skupinu lidí v naději, že se dostaneme do pohřební komory. Ať už přede mnou profesor tají cokoliv, ze našich vykopávek určitě vzejde něco zajímavého. Těším se, až přivezeme do Londýna a do Britského muzea nějaké výjimečné exponáty. To je všechno. Super, jdem dál. Knížky, tady si něco odsunout nedá, co za obrazem, to nejde. Soška. Aha, jenom vzít. A hodit. Tak to můžete, ne, nemůžete vzít každou knihu. Jsem selek. A tyhle jdou. Tenhle má být asi trošku strašidelný. A ne, že jsou to řechtám. Co je tady? A to se dá jenom otevřít, takže tam jde. Tady. Tak zavři se. Ne. Co je tu? Nic. Skřínka. Starý spisy. Wow, dobrý. Jo, křesadlo. Škoda, už jsem si řekl, že mohla být nějaká pistola nápoj. A tady se asi střílet nebude. Nic. Ha! Další kidy. Ne, tož to nečte. Tímto Alexandrovi baronovi z Brandenburgu nabízím své oddané služby. Tato smlouva bude platit celé 3 roky. Po jejichž uplynutí mi bude navrácena svoboda. Po uplynutí mého závazku Alexander, baron z Brandenburgu, doporučí mé služby na pruském královském dvoře a ve svatyni řádu Černého orla. Nech žádný člověk neporuší tuto pečeť. Wilhelm z rodu Gerichu. Já to můžu zapalit, ale proč bych to dělal, že?
Tak, takže to můžeme zase odstranit. Co je tady? Studovna. Nebude tady nikdo chodit. Já jsem 10 let. Co je tohle? To už jsem měl taky. Jo, to se dá jenom vzít. A ty tam vtrhnu a každý ho zrovna. Co to je? Si se leknu. Doufám, že se leknete taky aspoň. Chvíli, to je fakt ošklivý tohle, ale... Co tohle? No házet s tím radši nebudu, to sem přijde. Dobře, z ní se tu nic neděje, takže super. Nic. Hej, to za mnou nic nechodí. Ne! To si dělají koule. Ne, no teď to samozřejmě začne všude chodit. Haha! Já se nezblázním, anebo možná jo. Proč to nemůžu vzít? Sakra, potřebu olej. Koukne se do deníku. Deníky? Ne, to není ono. Tak poznámky. Wilhelmova, ne, taky není ono. Vzpomínky? Máme tam něco dveře do místní knihy, jsou zamčené. Dá se tam vstoupit jinou, to musíme zjistit, jasný, co to pavučina. To je jakýsi druh penorganské tkáně, dala by se rozpustit. Super, takže potřebuji oheň. A hlavně se dostat ke světlu nikam. Jo. Fuj, to je ošklivý pohled. Tam, kdyby něco bylo, to dávám Alt F4, jestli to funguje. A tak zahrám si na piano. Hej, dobrý zas! Fuj. Hej, zahraj. Asi neumí hrát. Já bych to viděl jednoduše, no, vyskočit z... Aha, tak ne. A jo, tak třeba na ten strom tamhle. To by musel být Hancock asi. Já to nechci hrát! Ale je to docela strašidelný, no. Nesekej se. A asi už se mi douploadovalo video. No a když se to bude sekat, tak to asi ukončím. Jo. Takže budeme končit. Já se teda omlouvám, že to dělám takhle krátký. Ale pokud jste teda viděli tohle video, tak to je super. No, já s ním se to seká. Takže... One love.